A víš, proč dělám helmu pro lešie? Mě to právě napadlo, protože on si je sám nešije. Ha! Já to řeknu, kabo, to je skvělý tohle. A teďka, ale jak my uděláme ten zadek? Jak já to tam mám připevnit, vole, k sobě? Jakože to prostě uděláme takhle? Říkejte mi, staraku, ty Ježíši. Holy Jesus. Klidně mi říkejte, ty Ježíši, je to úplně v pohodě, nemusíte se za nic stydět. To je v pořádku, tenhle pocit, který máte teďka. Ježíši mi říkejte. Ty videoherní Ježíši. Protože to je pokud teďka cítíš příjemný pocit v podbříšku. Ne, nevrtej to tam! Ježíši Kriste, já jsem se klikl. Ok, naštěstí se nepočítalo, díky bohu, ale Ježí... Jak jsem říkal, říkejte mi Ježíši. A tohle by mohlo být teda velmi špatné pro naše červené panáčky. Nemusíme zabít ty kozy, ne? Zabijeme lidi. A teďka. Tak. Já jsem píňau. Starda snupe do j***. Jaj, kdy se zastavíme? Ne, ej, já to... Dobré, nevadí, to se stává, Raďo. Já jsem to taky podělal. Jo, kdykoliv řeknu nějaké prosté slovo? Což se stává extrémně vzácně. Oh shit, tohle vybuchne všechno najednou a já dostanu hroznou čočku. Oh shit, to je blbý, mám jeden život. Ale mám hrozně velký kulomet. Ah, kuličky! Dobré. Já jsem si nevšiml té klece, nebo co to bylo? Jaj. Spotlight. Kamo, lízátka. Já absolutně považuji za hřích, že ve hře je tolik... Oh no. To jsou ptáky? Co jsem to říkal? Jsem byl vůbec nepamatuju. Co jsem to chtěl říct? Že v téhle hře, to je další péro. Tuž ale tak... Že v téhle hře je tolik věcí, které můžeš si dát do úst. Počkej! Nebyl možná ne, myslel jsem jako čokoláda a tak dále. Přijdu na stream a první věc, kterou slyším, jsou péra. Tuž ale řekni mi, že tohle není, jsou ptáky, vole. Zrovna ten modrý? Kamo, ale ten modrý. Ale jako se... Zacpěte dětem, které sledujou uši, ale tohle je sloní penis. Já už jsem to polkil, to se mi dalo. Já jsem ti chtěl upravit účest, mě štvala ta tvoje ofina. Tady internet vesí, čau Harley, ahoj. No tak teď jsem to velmi skurl jako pardon. Mami. Co jsem udělal? Že tohle je výsledek mých činů? Já věřím v osud. Že když se ti dějou špatné věci, tak jsi na špatné cestě. A nestíhám se zamyslet nad tím, co jsem komu udělal, že tohle je výsledek mých činů. Ty se nudíš. Ano. Co je tohle za stát, který má tenhle export? Což znamená nezmražené frozen fish. Není tady ta balista, která potom začne střílet, nebo se to teďka zničím pletu? Jsem tady dobře, dobrý den! Tak přijed do Ostravy, ty ještě taká pěst do držky, vole. Budeme hrát za... Stěžujeme si na estetiku v krabicovém domě. Jak se opovažuješ? Napsat něco, co je taková pravda. Protože ano, co to je, vole? Proč se vůbec bavíme o estetice v takovémhle hnusném domě? Vlez na kládu. Internetová bestie. Jde se umisťovat, vole. Dej mi 90-100. Ok, já to jdu seříznout ze zhora. Jdu na to. A nikdo mě nezastaví. Krom tohohle železa, to mě zastaví, ale jinak nikdo. Krom tohohle železa, ale jinak nikdo. Je tam 100. No vypadá to, jak kdyby už ho někdo rach... To jsem... Nebudeme si nic nalhávat, ale tohle... Tady tento řez... Tohle byl úplně dobrý řez. Já miluji melouny. V stejnou chvíli ale existuje taková speciální sekta bojovníků, kteří chytají ty větší ryby a létají na nich, jak kdybys měl takového malinkatého dráčka pro sebe. Jenomže, jak si určitě představit, ne všechny tyhle létající ostrovy se mají úplně dobře a nemají se navíc rádi a proto bojují o teritorium a podobně. Jenomže... To ještě si nevěděl, proč se ty ostrovy roztrhaly a proč v mracích lítají
lítají ryby. Náš hlavní hrdina jménem Roman přichází na jeden z těchto rybářských výletů a říká si, že to bude dobré, že to zvládne a že svoji rodinu nezahambí, jenomže na poslední chvilku se mu zamotá šňůrka, protože rybaření je úplná a díky tomu spadne dolů a začne padat a na poslední chvilku se zapojí do ryby, chytne se ten háček a on padá dolů a prosí, ať nepadne na to podzemí, když tam přece nic není a najednou dopadne na zem a on uvidí, že to vůbec není tak, jak si myslel a že všechno, co věděl o světě, je jinak, protože na zemi se nachází další rybaření. Tyhle, s tím se budu fajně farmit třeba péra. Myslím, péra harpí. Čím více spíš, tím je to pro tebe lepší. Spí 8 hodin minimálně každý den, kvalitní odpočinek tak, aby si byl úplně v pohodě a choď spát v rozumnou dobu. Když jdeš spát, choď spát okolo, ty vole, 11. půlnoci nejpozději, nechoď spát později, pokud můžeš si to dovolit, choď spát, když začne být tma, a vstávej, když začne být světlo. To jsou moje principy, kterýma dodržuji svůj život a jsem happy jak vagrefy. Masturbuj. Můžeš to zařadit do toho pohybu, jestli dej si prostoru kolik. Ne! Ale ne. Se rozbila webka, počkej, musím teďka. Ne! Ano. Všecko dobré, všichni jsou happy, ne? Ej, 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 co děláš, more? Co takový? No tak ty si úplně jeli to, ej, co? No tak my... Kamo? Kamo, řekni mi, že někdo poslal litr aspoň, hej, bo toto není normální. Hej. Já tě zabiju, vole. Kde je nějaký meč, kámo? Já tě odtáhnu někam do džury, pojď sem, vole. Také vajco, co jsi to udělal? Hej, tu jsou křídelka. Zabít takého... To je ta nejlepší věc, co jsem kdy v životě stala. Staraku, můžeš mi sakra říct, jak si až čet, zároveň se u toho každým vyknutím vedle nezabít, začínám streamovat, vůbec to není tak jednoduché, jak se zdá, story za dlouhou zprávu, vypadá to intenzivně. Umřela mi kočka právě teďka. Terrari hraje už 7500 let, tak je to, bych to mohl hrát se vřenýma očima. Chceš to vidět? Sleduj. Jsem vyklikl ze hry, já jsem se lekl, ale přesně to jsem chtěl udělat. Jo, ale to bychom mohli použít na to bose. Máme nějakou nesmrtelnost? Nemáme. Králíčci. Já jsem byl tak silný, že jsem se one-shotnul. Já to mám rozděleno tak, že máš zeleninu, která je defaultně neutrální až slaná s potenciálem. A poté máš ovoce, které je defaultně sladké. To je moje rozdělení. A nezajímá mě to. Takže ovoc, takže zkusíme to na příkladu. Rajčata, ovoce. Brambory, zelenina. Ještě nějaké otázky? No jo, ale ono to furt není dost dobré. Protože já to musím dát hlouběji. Do pr... Začni tím, že si seženeš lepší výbavu, třeba lepší meč nebo brnění. Ale počkej, ty jsi vlastně ten, kdo se pořád topí v jednoduchých úkolech, že? Možná bys měl zvážit, jestli je hraní her pro tebe to pravé. Třeba by ti šlo líp pěstovat kaktusy nebo chovat šneky. Vážně, s tvojí schopností si ani netrefíš do terče, natož abys přežil v terarii. A možná bys měl přemýšlet o kariéře, kde nebudeš potřebovat ani trochu dovednosti, protože tady je to fakt tragédie. Víš co, s tím vysokým čelem bys možná mohl být hvězdou nějakého sci-fi filmu, kde by tvé čelo bylo hlavní zbraní proti... No dobré, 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 dobré. Ok, tak to zkusíme jinak. Možná se vrátíme zpátky k googlení starému, nemusíme se na všechno ptát umělé inteligence. Čivně to není úplně ta nejlepší cesta, řekl bych, že to nefunguje, je to nějaký rozbitý.